Prezentace architekta Tomáše Vymetálka přiblížila zastupitelům města jednu z cest, jak by mohl být přestavěn všesportovní stadion v Malšovicích na funkční fotbalový stadion. Tak jak jsme prezentovali před zastupiteli, mělo by to proběhnout vlastně ve třech fázích, postupně po jednotlivých tribunách. To znamená, nejdříve bychom doporučovali, aby se postavila ta hlavní tribuna, to znamená ta západní, do které se přesunou všechny prostory, které jsou dneska ve východní tribuně, takže všechny šatny, prostory pro hráče, pro novináře, VIP, zdravotní službu, veškeré technické skladové zázemí pro klub a samozřejmě i prostory pro VIP, tak by se měly přesunout v první etapě do nové budovy, do nové tribuny. K tomu samozřejmě nové parkoviště podél Malšovické ulice, které může alternovat s parkovištěm Flošna, protože ta fotbalová liga se přímo nekryje s dobou, kdy se používá koupaliště, takže ty parkoviště můžou obě fungovat jako park and ride parking, jako veřejná parkoviště pro občany Hradce v dobách, kdy se fotbal nehraje. No a pak v dalších dvou etapách by se nejdříve postavily ty kratší tribuny za brankami, a v té poslední etapě by se ten stadion uzavřel tím, že se strhne ta dnešní východní tribuna a postavila by se poslední čtvrtá tribuna, tím by se celý stadion uzavřel. Například dominanta hradeckého všesportovního stadionu, reflektory, takzvaná lízátka, jsou v této studii proveditelnosti zachována. Tak my si myslíme, že by měla být zachována. Zatím všechna fakta pro to hrají a myslím, že se to i povede. Pouze bude potřeba počítat s tím, že ta lízátka se bude muset repasovat, budou se muset položit na zem. Budou muset projít totální repasí, bude se muset vyměnit elektroinstalace, bude se muset udělat i nová povrchová úprava a lízátka se posunou do nových pozic, což je zhruba o 32 metrů směrem k hřišti. Případná přestavba Malšovického stadionu však podléhá dalším procesům, řízením a schvalováním v Radě města a samozřejmě v zastupitelstvu. My opravdu musíme fotbalový stadion rekonstruovat co možná nejdříve, protože toho času už jsme ztratili mnoho. Fotbalový stadion již měl dvě platné územní rozhodnutí a bohužel začínáme téměř od začátku. Já bych strašně rád, abychom toto řešení si již osvojili a pokračovali samostatnými kroky v postupné rekonstrukci tohoto stadionu ve variantě, tak jako postupovali v Plzni nebo v Jablonci. Ještě prověřujeme dotační možnosti tak, aby jsme mohli zafinancovat sousední parkoviště z dotačních titulů. A jednáme i s vedením Fotbalové asociace České republiky o případném spolufinancování. Pan primátor i já jsme jednali s panem předsedou Peltou o tomto. Kompletní vizualizaci poskytnutou architektem Tomášem Vymetálkem najdete na webu statutárního města Hradec Králové.